Náš kraj má několik hudebních legend a jedna z nich sedí dneska ve studiu Z skupina Turbo. Pánové, ahoj. Jirka Lang. Dar, čau, ahoj. A Míra Chrástka. Zdravím, Míra Chrástka. Turbo, člověče, já tak přemýšlím, kolik tak let to vnímám já a jak dlouho to může vnímat náš národ. Myslím, že tak jako přes 30 let už se píše ta historie Turba. Už jsi byl na světě? To jsem začali. Právě, to jsem chtěl říct, že vlastně 81, ne? 81 začali na podzim, no. To mě naši ještě neměli ani v plánu. Já jsem vlastně 83, takže to je 2 roky poté. A přemýšlím, vy jste vlastně za tu dobu vydali spoustu alb, udělali spoustu koncertů, spoustu muziky, spoustu práce. A taky jste se stihli vlastně comebackem vrátit na scénu. Vzpomínáš na tu dobu, protože tenkrát jsi ještě v Turbu vlastně nebyl. To bylo 90, kdy jste se rozpadli, nebo skončili jste tu dráhu? My jsme skončili, protože po té revoluci lidi se přestali zajímat o kulturu, o fotbal, o všechno, prostě o sporty. A takže ten počet těch koncertů, co jsme normálně měli, kolem 25 měsíčně, spadnul na 6-8, což by nás asi neuživilo. Tak jsme si řekli, pánové, zatím to zabalíme na neurčito a až bude dobrá doba, tak nebo až se ta doba vyvine zase zpátky, aby to šlo, tak se dáme dohromady. A Míro, vnímal jsi v té době už Turbo? Tak pochopitelně Turbo, kdo by ho v té době nevnímal, že jo? A Míro vnímavý. Možná, kdo to ještě neví, tak připomenu, že jsem vlastně v Turbo už byl někdy v roce 86-7. Jsem tam tenkrát na půl roku šel jako zahostovat. Ale pak jsem jako zase odešel, protože jsem jako neměl pocit, že bych tam plnil nějakou další funkci, protože Richard vlastně v té době byl opravdu skvělý frontman a takže vážím si toho počinu Ládi Vostárka, který mě tam chtěl jakoby do té kapely dostat, ale necítil jsem se na to, ještě nebyla na to nějaká doba, že bych byl zralý muzikant. Takže jsem se vlastně rozhodl jako jít svojí vlastní cestou a myslel jsem, že jsem udělal správně a kluci vlastně si pak na mě vzpomněli, když přišel ten průšvih s Richardem, kdy Richard vlastně umřel, tak si na mě vzpomněli a zavolali mi. Jestli bych to neskusil, tak jsem to zkusil. Dozral ten čas pro Míru. To bylo vlastně v roce 2002, kdy ty jsi nastupoval do Turba, 2003 vlastně Richard Kibic. Dobrý informace máš. A ty jsi to studoval. Já jsem to studoval samozřejmě, tak jako je to třeba, ale mě právě zajímá ten moment, kdy vlastně tenkrát ještě asi s Richardem předpokládám, jste 99 si řekli, hele, uděláme, vrátíme Turbo, vrátíme to zpátky na tu velkou scénu, na tu výsluní. 98. 98. 11. září. Hezky, dobře, taky jsi to studoval, viď? Ne, já si to pamatuju. Taky 11. září. Ano, to 11. září, to je takový to datum teda. Ale to musí být strašně těžký, protože tenkrát to byl fenomén, dneska to je zase fenomén. Já furt jako přemýšlím o té dráze toho, jak fenomén vrátit znovu tam, aby byl fenoménem, protože to je to nejtěžší na tom. To byla, no, náhoda se nedá říct, ale my jsme se s Richardem v té době už jsme se samozřejmě zase stýkali. Richard se byl v Praze a v Plzni. Ale my jsme to kamarádi, ne? To byl kamarádský styk, ano. A měli jsme stejný biznis, on dělal hračky, velkou obchod a já malou obchod v Plzni. Takže jsem k němu jezdil nakupovat a byli jsme ve styku a jsme se trošku dohadovali o tom, jo, ne, jestli už ten čas uzrál nebo ne. Takhle to trvalo možná 3-4 roky. Až to spadlo, protože mě přišla taková nabídka, volali mi právě taky z rádia, tady z Plzně, jestli bychom nechtěli jako předkapela vystoupit na Lochotině před Uriah Heep, Slade a Illegal Eagles, což jako byl jako perfektní start. Tenkrát 15 000 lidí a v tu ráno zase národ věděl, že existujeme, nebo že bychom mohli existovat, že jsme pohromadě a to nás zase nakoplo. No. Jirko, víš o tom, že jsme spolu bydleli v baráku? Hele, to je překvapení. To je fofr, to je skok. No jasně. Guldinerova ulice. Který paty jsi? Já jsem bydlel, člověče, tuším, že to bylo 3. patro, už je to docela dávno teda. V té 20. No jasně. A výborný historiky právě. Nešikanoval tě, Jirka, jestli jsi v té době nebyl malý kluk a on už... Bicíma právě. Mě teda fascinuje, že jsi samouk na bicí.
No. A dotáhl to takhle daleko, to je hezký. Ale já jsem to teda sledoval už i tehdy, když mě bylo 8-10 let, tak vím, kdy jsi trénoval, bývalo to často i ve 3 ráno, vždycky říkali, hele, Lang se vrátil z hospody a už to rozjel. No a mě tam, dá se říct, někteří jedinci šikanovali i dopoledne, když jsem se hrál, že se vrátil z noční a že nemůže spát a ono opravdu v tom činžáku je to těžký pro ty bubeníky. A tenkrát žádný cvičný bicí nebyly. Chlapi, díky za návštěvu, čas je hrozně neúprostný, mějte se fajn. Děkujeme za pozvání a ahoj. Čau.